Dobrý den, mé jméno je Jiří Novotný a vystudoval jsem systematickou biologii se zaměřením na botaniku na Přírodovědecké fakultě Univerzity Palackého v Olomouci. Hned poté jsem absolvoval postgraduál na Ústavu experimentální botaniky Akademie věd České republiky a od roku 2001 učím biologii na Lékařské fakultě v Olomouci. Kromě výuky jsem se taky přibližně 15 roků podílel na vědeckém výzkumu, který byl financovaný granty, a z těchto výzkumů jsme publikovali články v mezinárodních časopisech. V současné době je pro mě opravdu velmi důležité, že můžu nakupovat, nebo že mám tu možnost nakupovat přírodní produkty pro zdraví, které jsou vlastně v té nejlepší kvalitě asi, co se tady v Evropě dá sehnat. A navíc mohu tyto produkty nakupovat přímo z e-shopu výrobce. Osobně tady ty produkty testuju už 4 roky. První test ten proběhl, když jsem si v lese vykloubil rameno a ještě jsem tu situaci zhoršil tím, že vlastně já jsem hodinu jel na kole s tím vykloubeným ramenem. Paže mě úplně visela bezvládně dolů, ta paže prostě se nedala ovládat. Tak já jsem si takhle levou rukou chňapil pravou ruku, položil jsem ji na řídítka a v tomto stavu jsem měl hodinu domů. A tím jsem tu svoji situaci ještě zhoršil. A přestože jsem si to zranění takto zkomplikoval, tak nemám vůbec žádné následky a léčba i následná rehabilitace byly daleko rychlejší, než jak očekával lékař i fyzioterapeutka. A to právě díky produktům, které jsem užíval už od začátku tohoto zranění. Dále bych tady velice rád uvedl aspoň několik příkladů z mojí nejbližší i širší rodiny. Například začínající angina usina, ta byla během 3 dnů pryč. Dříve jsme na tohleto brávali antibiotika. Ty produkty, které takhle kupují, tak naprosto fantasticky dokážou zatočit s virózami, a to i v případě těžkého průběhu. A toto už mám ověřeno na více členech rodiny. A můj nejčerstvější případ, ten je z roku 2020, kdy jsem vlastně prodělal boreliózu a po borelióze se mi rozjela infekce cytomegaloviru. Došlo k oslabení imunity vlivem té prodělané boreliózy a cytomegalovirus se na mě vyřádil. Toto je vědecky popsáno. Jaký byl výsledek? Výsledek byl zničená játra, chycený mozek a chycené plíce. A to poměrně závažně, ten mozek i plíce. Takže bral jsem léky na játra, musel jsem změnit stravovací režim a k tomu jsem vydatně popil aloe. A moje játra, ta se spravila rychleji, než jak to očekávala moje obvodní lékařka. Ona sama byla udivená z toho, jak rychle se moje játra spravila. No a proč jsem si tedy vybral právě produkty této firmy? Těch důvodů je několik. Za prvé, ty produkty patří mezi absolutní špičku na evropském trhu. Za druhé, jsou to přírodní přípravky, není to žádná chemie. Za třetí, mají mezinárodně uznávané certifikáty kvality. Za čtvrté, všechny jsou vyrobeny v Německu, i když třeba suroviny se pěstují někde v zahraničí, ale jsou dováženy za velmi přísně kontrolovaných podmínek a zpracovány přímo v Německu. Za další, mateřská firma si kontroluje podmínky skladování produktů ve všech svých pobočkách, které jsou přibližně ve 30 zemích na světě. A za další, já mám možnost nakupovat přímo od výrobce a tudíž vlastně mám nejčerstvější možné produkty. A já to vidím tak, že v dnešní době, kdy tady opravdu velmi řádí nemoc COVID-19, tak si dělám osobně zásoby, abych byl na tuto situaci připravený.